Zapomeňte na mixéry na ovoce. Nyní je tu Smoothie Maker. Můj starý mixér leží někde na dně skříně. Vždycky jsem jej musela rozebrat, abych jej mohla umýt a bylo s ním příliš mnoho práce. Nepijte drahé ovocné džusy, pijte šťávu připravenou se Smoothie Makerem. Se Smoothie Makerem připravíme chutnější šťávy, než jsou ty v krabicích. Z čerstvého ovoce připravím během okamžiku nápoj plný vitaminů. Rychle, břita, máš hotovou ovocnou šťávu. Je to tak dobré a čerstvé. Je to skvělé. Fantastické. Něco tak dobrého jsem ještě v životě nepil. Se Smoothie Makerem si připravíte ty nejchutnější ovocné šťávy. Je k dostání ve stále více obchodech. Zdravou chuť si můžete užívat i doma, a to díky Smoothie Makeru. Podle mě je Smoothie Maker tím největším vynálezem 21. století. Je to úžasné. Nejvyšší technika. Vážně skvělý nápad. Odteď si můžete připravovat čerstvé ovocné šťávy i sami doma, a to díky Smoothie Makeru. Zdravím vás, vážení diváci. Dnes nás bude ve své kuchyni hostit odborník Pepi Rössler. Zdravím tě. Ahoj, Horste, zdravím vás i naše diváky. Dnes vám představím výjimečný vynález. Jedná se o Prové Smoothie Maker. Podívejte se, zapnu, vypnu a už mám hotovou ovocnou šťávu. Je to rychlé, že? Opravdu neuvěřitelné. A to není všechno. Tato ovocná šťáva je mnohem zdravější než ta, která se koupí v kartonových obalech. Použili jsme i duženu z ovoce. V jedné sklenici jsou vitamíny, vláknina zdraví a životní síla. Ochutnej a uvidíš. Zapomeň na list, na citrusy a na mixéry, protože se Smoothie Makerem si můžeš nápoje připravit rychleji a snadněji. Neuvěřitelné, cítím v tom opravdu ovoce. Krom toho se čistí velice snadno, má speciální čistící sklenici, kterou jednoduše nasadíme, otočíme a ostří je v mžiku čisté. Nemusíme jej rozmontovat, není třeba nic šroubovat, vyndávat filtr, je to bez problému, vidíš, všechno je čisté. Prozradím ti, proč je Smoothie Maker lepší než podobné výrobky na trhu. Tady je gumové těsnění, které zabraňuje vodě natéct do motoru. To je skvělé. Výrobek se zapne pouze tehdy, pokud je nasazena sklenice, je to naprosto bezpečné. Tady můžeme obsah sklenice vylít. Podívej, 4 různá ostří plní 4 různé funkce. Jedno se otáčí směrem vzhůru a jedno do stran. Tato dvě ostří pracují na ovoci ve sklenici, dokud není směs rozmixovaná do hladka. Jakoby tu ve sklenici pracovaly miniaturní turbíny. V osmihrané sklenici se navíc všechno vrací zpět do středu. Ostří se pohybují stálou rychlostí za minutu, je to 2,70 otáček. Proto lze se Smoothie Makerem připravovat lahodné pokrmy velmi rychle. A víš, čím je zvláštní? Čím? Díky tomu, že tradiční lisy na ovoce plody vymačkají a ztratí se tak důležitá dužina. Aha, ano. Ale v případě Smoothie Makeru zůstane v džusu všechno, nejenom šťáva, ale i dužina. To je prostě neuvěřitelné. Můžeme klidně říct, Horste, že se jedná o jediný správný mixér na ovoce. Ochutnáš to? Chtěl bych džus z malin a melounu. Dle tvého rozkazu, Horste, trochu malin, všechno pěkně dovnitř a hned to bude. No, podívej. Nádhera. A připraví se to takto rychle. Podle mě si nelze připravit lepší osvěžující nápoj. A proč? Protože v obchodech si můžeme koupit ovocné šťávy, které obvykle obsahují konzervanty. Tohle je ale čerstvě vymačkaná šťáva, připravená výhradně z ovoce. To ano. Ta chuť je božská, zamiluješ si ji, ochutnej. A opět vám ukážu, jak snadno se tento přístroj čistí. Můžeme s ním ušetřit spoustu peněz, protože 100% ovocné šťávy, které se prodávají v obchodech, jsou obvykle velmi drahé. To je pravda, ano. Pokud šťávu vyrobím Smoothie Makerem, vím, co v ní je. Ukážu rozdíl mezi šťávou vymačkanou na Smoothie Makeru, v mixeru nebo na lisu ovoce. Ve Smoothie Makeru působí dostředivá síla, díky které se nevytvoří vodní vír. Vidíš, jak nože pracují? Ano. Tato šťáva je hotová opravdu za 5 až 10 sekund. Díky tomuto přístroji si můžeme připravit i takové nápoje, které bychom na běžném lisu nebo v mixéru nikdy nevyrobili. A rozhodně ne například ponorným mixérem. Smoothie Maker je mnohem lepší než běžný mixér. Tento přístroj je báječný. Se Smoothiem ušetřím spoustu peněz. Ovocná šťáva je čerstvá a zdravá. Čerstvé výrobky jsou vždy zdravější než ty koupené v obchodě. Moje děti smoothie zbožňují. Udržte si i vy štíhlou postavu, buďte fit a zdraví pomocí jedinečného Smoothie Makeru. Ukážu vám, jak se Smoothiem vyrobíme 100% pomerančový nápoj. Páni, to je skvělé, na toto jsem zvědavý, 100% pomerančová šťáva. V obchodech prodávané 100% pomerančové džusy tomuto nesahají ani pokotníky. Tady je všechno vitamíny, vláknina a mnoho dalších látek. Jistě. Dužinu využijeme všechnu, pokud máš rád studený džus, přidej do sklenice pár kostek ledu. Přesně tak. Jednoduché, v mixéru bys tohle udělat nemohl a na lisu na ovoce už vůbec ne.
No jistě. Jestli máš rád džus slačí, přidej si do něj banán. Banán tedy rozhodně nevymačkáš. To je pravda. A svůj nápoj zjemníš. Můžu si do něj přidat téměř cokoliv. Během několika sekund mám šťávu a nemusím se zdržovat úklidem. To je tedy neuvěřitelné. Dostředivá síla vtáhne ovoce na dno. Ano. V této sklenici můžeme připravit téměř cokoliv. Přístroj je také velmi bezpečný. 1, 2, 3, 4 přísavky, které nám přístroj udrží na místě. Zkus si tohle doma s mixérem. Vidíš? Opravdu, ano. Byl zamazaný od hlavy až k patě a všechno by se vylilo ven. To je pravda. Podívej se na tohle. Tohle je ledově studený ovocný koktejl. Co s ním uděláme? Vypiju ho. Počkej. Proč? Chtěl bych ti ještě něco ukázat. Recept je jednoduchý. Hodně vody, alespoň do poloviny, přidej trochu sladidla, aby to mělo nějakou chuť, trochu umělých barviv a pokud je tu ještě místo, tak do toho dáme pomerančový koncentrát, zamíchat, nalít do kartonové krabice a můžeme to odnést. Bude mít trvanlivost tak 3-4 roky, ale zdaleka se to nemůže přiblížit přírodnímu pomerančovému nápoji. V tomhle máš naprostou pravdu, Pepi. No, podívej. Pokud máš smoothie maker, pak tyhle věci můžeš vyhodit. Představujeme vám neuvěřitelný a skvělý smoothie maker, s nímž během několika okamžiků připravíte zdravý a chutný džus z jakéhokoliv ovoce. Denní potřebu vitaminů můžete pokrýt z přírodních zdrojů. Smoothie maker je k dostání v bílé nebo červené barvě. Nože jsou vyrobeny z nerez oceli. Osmihraná sklenice se jednoduše našroubuje, obsluha je bezpečná a pokyny jednoduché. A i recepty jsou skvělé. Díky speciální sklenici je mytí snadné. Uzávěr sklenice vám umožní vzít si svůj oblíbený nápoj i sebou. Pokud Smoothie Maker objednáte teď, dostanete od nás jako dárek i tuto jumbo sklenici, v níž rychle a snadno připravíte zmrzlinu. Informujte se u našich spolupracovníků na telefonu o skvělé rodinné sadě. Zavolejte teď nebo si Smoothie Maker objednejte online, abyste mohli již brzy připravovat šťávu výhradně z čerstvého ovoce. Vyberte si bílou nebo červenou barvu. Obdarujte sami sebe a svou rodinu čerstvými ovocnými šťávami. Zavolejte a objednejte právě teď. Do tradičního mixéru se vejde celé jablko, ale podívej se na tohle. Když tam dáme drobné ovoce, je to jako bychom je vystřelovali z pistole. Aha, opravdu. Maliny, hroznové víno, borůvky, můžeš použít téměř jakékoliv ovoce. Dáme tam taky kiwi. Je v něm hodně vitamínu C, podporuje fungování mozku. Co? Mozku, proto ti tam dám rovnou dvě. Aha, moc vtipné, Pepi. Zvednu to, nesměj se, dívej se, točí se 5 sekund. Ano. Vypneš a máš chutný nápoj. Skvělé. Některé děti nevědí, jak vypadá pravá šťáva z hroznů, pí jen kupované šťávy. Ano. Může být průhledná nebo přirozeně stezená, ale nikdy nebude vypadat takto. Ano. Je v ní hodně vitaminů a vlákniny, obsahuje 100% ovoce. Pro velké rodiny je tu jumbo sklenice, do které se vejde až 0,5 litru tekutiny. Horste, podívej se. Páni. To je jen zmiňovaný vodní vír. Jak už jsme viděli, nože vyprodukují vodní vír, díky kterému to všechno 100% funguje. Chápu. A ještě nějaké drobné ovoce, maliny, borůvky nebo víno, to je jedno. Nahoru, dolů a je to hotové. Horste, teď mi musíš pomoct. Vezmi si hodinky. A změř, za jak dlouho ovocný nápoj vyrobím. Než si hodinky připravíš, budu hotov. Pozdě, mandarinková šťáva už je hotová. To je neuvěřitelné. A potřeboval jsem k tomu jen několik sekund. Podle mě je Smoothie Maker ten nejgeniálnější vynález 21. století. To je pravda. Všechno, co ti ukážu, je jen přírodní ovocná šťáva. Páni. Zapnout tady je vypínač, zmáčkni, vypni stroj a je to hotové. Horste, z toho se ti zatočí hlava. Opravdu? Uděláme si zmrzlinu. Zmrzlinu? Smoothie Maker, který během pár sekund vyrobí ovocnou šťávu z téměř z jakéhokoliv ovoce, umí dělat i zmrzlinu. Ze zmrzlého ovoce lze během chvilky připravit zmrzlinu. Trocha cukru nebo sladidla, trocha mléka nebo smetany a nebo jogurtu. S troškou vody můžeme připravit i sorbet. Není v nich konzervant ani emulgátor. Trochu promíchat a přístroj nám během 10 sekund vyrobí skvělou zmrzlinu. Uvidíš, až ochutnáš. Úžasné, to je pohádka. Ovoce naseká, promíchá a jakmile nože procházejí směsí hladce, je vše hotovo. Pochoutky pro mlsouny kdykoliv k dispozici. Podívejme se na to. Ochutnám, páně. Dámy a pánové, tohle je opravdová zmrzlina. Takhle chutnala za starých dobrých časů. Podívejme se na to. Vidíte, jakou má konzistenci, zůstává uvnitř sklenice a nyní tuhle skvělou ovocnou zmrzlinu ochutnám, dámy a pánové. Světová senzace z Mediashopu. Podívejme se, co si o Smoothie Makeru myslí kupující v jednom z největších nákupních center v Evropě. Smoothie Maker není list na ovoce.
Jak pak vám to chutná, skvěle? Přístroj rychle stáhne ovoce na dno sklenice. Je to skvělý ovocný nápoj bez konzervantů. Je tak hutný a tak zdravý, jak jen může být. Nahoru nechat pootočit, obrátit a chutný nápoj je hotov. Je to velice jednoduché. Hladký a krémový, vidíte to sami, hotový během okamžiku. Není v něm cukr, ale chuť je velice dobrá, že? Nuže? Připravit si jej může prakticky kdokoliv. Dokonce i já. To je pravda. Pokud dostanu večer chuť na zmrzlinu, bude v běžném přístroji na její výrobu hotová nejdříve nad ránem. To přece není možné, to už budu spát. Zmrzlé ovoce šlehačka zamíchat, neuvěřitelné, že? Skvělá krémová a sametová zmrzlina. Horste, udělal si dobrou zmrzlinu. Jak si to dokázal? Použil jsem tvůj přístroj, funguje dobře. Zamíchá ovoce, které si prostě vybereme. Kdo ještě chce? Neuvěřitelné, jak je šťáva rychle hotová. Skvělý vynález. Praktický a jednoduchý. Je to jako sportovní auto. Rychle se vrtí a pak se najednou zastaví. To jsou věci. Velice snadno se čistí. Koupím ho i do kanceláře. Já jsem si koupila tento bílý. Ten se k nám do kuchyně hodí nejvíc. Já jsem koupil hned dva. Bílý do kuchyně a červený na barový pult. Je to ten nejlepší přístroj. Smoothie Maker. Neslyším vás? Smoothie Maker. Zůstaňte s námi, protože vám o Smoothie Makeru prozradíme mnohem víc. Dokonce i banán, mrkev nebo jablko do naší šťávy můžeme přidat prostě cokoliv, obrátit a nechat pracovat. A je to hotovo. To je rychlovka. Říkal jsem ti to, Horste. Se Smoothie Makerem je to hračka. Neuvěřitelné. Mladé maminky s ním mohou jednoduše připravit pokrmy pro svá miminka. Vše skvěle rozemele. Není potřeba velkého přístroje. Jen zabírá místo na polici nebo ve skřínce. Se Smoothie Makerem připravíte 100% ovocné šťávy z přírodních surovin. Vezměte rajské jablko. U běžných mixérů se část dužiny ztrácí. Spoustu vlákniny a vitamínu zbytečně vyhodíme. V barech a v restauracích mi podávaná rajčatová šťáva nechutná. Má vždy tmavou barvu, ale rajče přece není tmavé. Ukážu ti, jak má vypadat opravdová přírodní rajčatová šťáva. Například pro přípravu Bloody Mary. Vložíme tam potřebné suroviny. A pozor, velmi důležitá informace, není v tom vůbec žádný konzervant. Aha, výborně. No tak to je úžasné, to je pravda, tak na zdraví. Dámy a pánové, tak to vypadá opravdová rajčatová šťáva. Bez slupky, bez zrníček, plná vitaminů, ale rozhodně ne tmavě rudá. Ano, ano, to je úžasné, je to pravda a na zdraví. Běžný mixer na ovoce trvá umít minimálně 15 minut, ale Smoothie Maker ne, jen ho zapnete. Vypnete a už je přístroj čistý. Je to tak rychlé a použití snadné. Nože jsou čisté, sklenice je čistá, Smoothie Maker je čistý. Ale to ještě není všechno. Trocha instantní kávy. Podívejme se na to. A tento přístroj dokáže vyčarovat opravdové zázraky. Podívej se, že ve sklenici je toho opravdu málo. Nyní přístroj zapneme. Ledová káva. Je našlehaná a ze smetany uděláš šlehačku. Během několika sekund si připravíš skvělou vídeňskou kávu. Co tomu říkáš, Horste? Skvělé, Josefe. Můžeme to zkusit třeba 100krát, vždy dostaneme stejný výsledek. Opravdu. Tento přístroj je schopný neuvěřitelných věcí. Smoothie Maker je úžasný. Dámy a pánové, nyní vám Pepi ukáže, čeho je náš fantastický přístroj schopen. Objednejte si sadu již nyní. U našich spolupracovníků na telefonu se můžete informovat o báječné rodinné sadě, kde naleznete dvě velké sklenice, tři běžné sklenice a pět praktických úžasných víček. Dbejte na své zdraví a objednejte si Smoothie Maker ještě teď. Pepi, co tu vlastně všechno máme? Abych vám dokázal, jak je Smoothie Maker všestranný, mám tu několik přístrojů, které jsem si již připravil. Je jedno, jestli je to červené nebo bílé, jestli jde o ovoce tvrdé nebo měkké, velké nebo malé. Se Smoothie Makerem můžeme připravit lahodné ovocné džusy téměř z čehokoliv. Horste, podle mě Smoothie Maker přesvědčil úplně každého. Je to přístroj, se kterými můžeme připravit zdravé ovocné šťávy během několika okamžiků. Vážení diváci, můžete se na vlastní oči přesvědčit, co všechno Smoothie Maker umí. Nápoje, které jste zde viděli, si můžete připravit doma a to snadno a rychle. Dbejte na zdraví své a vašich rodin a pijte výhradně přírodní ovocné šťávy. Vyrábějte si je doma se Smoothie Makerem. Zatelefonujte a objednávejte už nyní. Pepi, já ti gratuluji. Světová senzace z Mediashopu. Představujeme vám neuvěřitelný a skvělý Smoothie Maker. S nímž během několika okamžiků připravíte zdravý a chutný džus z jakéhokoliv ovoce. Denní potřebu vitaminů můžete pokrýt z přírodních zdrojů. Smoothie Maker je k dostání v bílé nebo červené barvě. Nože jsou vyrobeny z nerez oceli, osmihraná sklenice se jednoduše našroubuje, obsluha je bezpečná a pokyny k ní obsahují i skvělé recepty. Díky speciální sklenici je mytí snadné, uzávěr sklenice vám umožní vzít si svůj oblíbený nápoj i sebou.
Pokud Smoothie Maker objednáte teď, dostanete od nás jako dárek i tuto jumbo sklenici, v níž snadno můžete připravit zmrzlinu. Informujte se u našich spolupracovníků na telefonu o skvělé rodinné sadě. Zavolejte teď, nebo si Smoothie Maker objednejte online, abyste mohli již brzy připravovat šťávu výhradně z čerstvého ovoce. Vyberte si bílou nebo červenou barvu. Obdarujte sami sebe a svou rodinu zdravými a čerstvými šťavami. Zavolejte a objednejte teď.